Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. No, dneska je to speciální, protože máme 13. listopadu a to znamená, že je 13. den v měsíci a to znamená, že náš kanál slaví výměsíčí. Něco jako výročí, akorát se to neslaví jednou za rok, ale vždycky jednou za měsíc. A to je taková tradice, že hraju nějakou nezvyklou mapu, nějaký zajímavý formát. No, ale když jsem dneska přemýšlel, co natočit, tak jsem si uvědomil, že my jsme vlastně před kolika dvěma týdny založili takovou mini tradici, a sice, že vždycky v neděli hrajeme na Kde to sakra režim nikoli v celé republiky, ale jednoho kraje. Postupujeme chronologicky podle toho, jak jsou tam ty kraje seřazeny. No a úplně poslední je hlavní město Praha, ke kterému bych se dostal až za nevím, několik měsíců. Jenomže Vítě Škorpík, kterého tímto zdravím, mi asi u prvního dílu tohohle, řekněme, krajského hraní napsal, že si zkusil Prahu, ve které žije, a zjistil, že všechny lokality, které tenhle ten režim v Praze losuje, tak se nachází v těsné blízkosti náměstí Míru. A opravdu těsná blízkost znamená okruh, já nevím, 150-200 metrů možná. Schválně jsem si to zkusil, je to opravdu tak, nebyla to chyba jenom u něj. Vyzkoušel jsem si to a všechny ty lokality byly zhruba ve stejné vzdálenosti, takže opravdu velice malá část Prahy je tímhle režimem pokrytá. No a já jsem si řekl, tak máme 13. a chtělo by to nějakou speciální mapu, většinou z GeoGuessru. Zároveň v neděli hrajeme nějaká ta krajská kola, na Kde to sakra. A v Praze je tenhle ten problém, že tenhle ten režim na Kde to sakra nepůjde využít. A tak jsem si to v té hlavě spojil všechno dohromady a řekl jsem si, no proč já bych nemohl zabít nikoli v dvě, ale hned několik much jednou ranou. Takže my si dáme dneska dvě hry, velmi pravděpodobně dvě, z Prahy. Budou to challenge, takže budeme mít na 13. nějakou speciální mapu. Zároveň budeme hrát krajské kolo, protože hlavní město Praha je kraj samostatný. No a zároveň se vyhneme těm problémům, které by nás za několik týdnů čekaly při hraní Kde to sakra klasicky v Praze. Tak jo, myslím si, že asi není potřeba dál hovořit. Vidíte, že tuhle mapu jsem už hrál, je v ní více než 500 lokalit. Je poměrně oblíbená, více než 600 lidí dalo srdíčko, takže pravděpodobně bude zajímavá, ale už si nepamatuju teda, kdy jsem ji hrál naposled. To už musí být hezkých pár měsíců. Samozřejmě můžeme se pohybovat a dáme si to na 3,5 minuty. A teda v Praze občas jsem pracovně, ale řekněme, že neznám takové ty okrajovější části, nebo ono stačí sjet z nějaké hlavní dopravní tepny, po kterých se většinou pohybuju, a tam pak budu nahraný, no třeba jako tady. Tak já si myslím, že tohle bude Vltava. Jedeme teda směrem na jih. A řeku máme po pravé ruce. To znamená, že my budeme na jih od Prahy. Velmi pravděpodobně teda. No tak hned na začátek to nalosovalo takovouhle pěknou lokalitu. No a teď jsme teda už opravdu nějaké úzké cestě. Tohle vůbec neznám, protože v Praze jsem na kole ještě opravdu nejel. Překvapivě. Věřím, že spousta místních bude vědět naprosto přesně, kde to je. Já tu oblast dokážu zhruba lokalizovat. Centrum Troja? Troje je tady.
jména. Jo, vlastně ono, pravda, my můžeme být ještě tady. Tady někde. Já se vrátím. Ještě, že tam ta cedule byla. A teď se vydám na sever. Jo, tady já už jsem se lek, že je to zámky, to je přívoz. Není to tohle? Podhoří, ne. Zámky, takže my budeme tady někde. No ale kde? Tady. To je... Někde. Někde tady. Obávám se, že nepůjde určit naprosto přesně lokalita. Ale... Zkusím to. 110 metrů, takže... No. Mohlo to být mnohem horší. Tak, tohle... Už najednou jsem přišel o výhodu řeky. A jsme teda asi někde na okraji. Na okraji Prahy. Jedeme směrem na západ. Znamená, hned první, co mě napadá, tak je silnice číslo 12, někde tady od Úvalběchovice zhruba, protože ta běží západním směrem a bývá hodně vytížená. A je to hlavní město Praha. Děkuju, to jsem fakt nečekal. Říčanský pivovar. Bude reklama jenom. Tohle šlo přečíst. Uhříněvský hřbitov, Uhříněves. Uhříněves. No, ale to úplně teda jako neodpovídá z hlediska směru. Ta silnice byla v podstatě rovná jak špageta. A vedla směrem na západ. Nebo ne? Hej, co je? Tady to teď ukazuje na jihovýchod. Já jsem asi slepej, lidi. Tohle už odpovídá, protože tady je ten směr. Tady je hřbitov, to bude ono. No dobrý, tak teď už to dává smysl. Dobrý. Tak, my jsme kousek tady od toho posledního domu, za náma už žádný další není. Takže ještě někde tady. Tady někde voda. Akorát propustky. Tady něco možná teče. Myslím, že bychom mohli být klidně tady. Kousek dál, 47 metrů. Dobrý. Mě zmátl ten kompas. Nevím, proč jsem si myslel, že jsme na západě. Jsme někde u sídliště. Jo, to je fotosféra. Děkuju. Tak tady si myslím, že budou mít Pražáci asi velkou výhodu. Protože tohle fakt jako... Se obávám, že nedám. Řekněme, že směrem na východ je v celku... Řídké osídlení. Směrem na jih je docela husté. Ta linie se táhne, obklopuje nás až zhruba po ten východ. Dobře, takže tipneme si, kde by to mohlo být. Já si myslím, že to bude někde tady. Třeba někde u Černého mostu, vyhlídka na Černý most, možná. Jako úplně, to bude spíš nějaká polňačka tady. Takže třeba někde tady. Tak ne, bylo to víc na jich. Pokud jste to určili správně, tak vám gratuluju, ale tohle fakt jako upřímně řečeno pro nepražáka docela složitý úkol. Tak. To vypadá na centrum,
rozhodně víc než všechno, kde jsme byli doposud. U nemocnice. Není tohle náhodou u Karlova náměstí? Je to u Karlova náměstí, tady jsem totiž parkoval jednou. Dobrý, tak to dokážu lokalizovat vcelku snadno. Doufám. A teď to jenom najít. To by mělo být tady. Tak. Já stojím někde tady u toho vjezdu. Jo, 10 metrů. To je v pohodě. Dobrý, tak tohle bylo vcelku jednoduché. Jsme u vody, tamhle vidíme Vyšehrad a je tady ulice Na Valentince, Smíchov, Praha 5. To si myslím, že bych možná mohl lokalizovat Hořejší nábřeží. To by mohlo jít, protože tady jsme u řeky na Smíchově. A jakže se jmenuje ta ulice? Hořejší nábřeží. Hořejší nábřeží, Vltavská, Jana Plachty, Na Bělidle, ne, Na Valentince. Tak kousíček víc na sever, to už je drobnost, 7 metrů, dobrý. No, takže 20266 bodů. To si myslím, že není tak špatný výsledek, prakticky ve všech, no kromě tohohle jednoho. Ve 4 případech z 5, prostě v případech, kde jsem se mohl pohybovat, tak se podařilo alespoň zhruba lokalizovat, kde jsem. Pak už to samozřejmě bylo takové trošičku na vodě. Ale pokud jste dosáhli lepšího skóre, především teda díky tomuhle kolu, tak vám gratuluju. My si to dáme určitě ještě jednou. Podmínky dáme stejné. Druhá hra. Stačí kliknout na odkaz v popisu videa a můžete si zahrát. Stačí vám čistě jen a pouze registrace na GeoGuessru. Nepotřebujete placený režim. Tak. Na první dobrou vůbec. Vůbec nic. Tak. Je to prosek Praha 9, ulice Na Vyhlídce. Prosek Praha 9. Tak zhruba tuším, kde by to bylo. Zastávka Prosecká. To je vcelku logické. Přemýšlím, si dojedu na nějakou křižovatku, kterou bych mohl znát. Vysočanská. Praha 9, prosek, Vysočanská. Jsme byli tady na té křižovatce teď. To se mi nezdá, upřímně řečeno. Vysočanská to křižuje ještě tady, tohle už sedí víc. Prosecká a my jsme byli na Vyhlídce, že jo? Na Vyhlídce, to je tady. Kousíček od ní, tady je ta budova jedna. To znamená tady. Tak. Jo, výborně, metr. Tak to bylo dobrý. Ou. Tak jedno z těch horších kol pro mě. Jsme mimo nějaké zastavěné území. A ty okrajové části fakt neznám. Praha Nedvězí. Vůbec. Hlavní město Praha opouštíme. Dobře, takže pojedeme rozhodně dovnitř. Aby jsme se aspoň trošku drželi v rámci Prahy. A my teda jedeme zhruba na východ. Hele, cedule, super.
Úvaly, Křenice, Březí, Pacov. Úvaly. Jsou Úvaly tady někde? Tady jsou Úvaly. Nevíme, jak daleko do nich to je. Nedvězí, nebo tak nějak se to jmenovalo. Křenice, tady tím směrem. A opačným směrem je Březí a Pacov. Jestli teď čumím na, na Nedvězí a nevidím ho. Nehvizdy, Zelenéč. Pacov. Březí, Nedvězí. Znamená, že budeme tady. Jož, blbnu, tohle není kde to sakra. Zpátky. To bylo někde tady. No, to vám fakt děkuju. To vysoké napětí tady asi nebude zanesené v mapě. A nevím, třeba tady někde. Ještě kousek dál to bylo. 241 metrů. Ulice Karenova. Tak, tohle potřebuju. Koudle značku. Karenova. Košíře, Praha 5. Ne, teda, že by mi to nějak extra pomohlo. Ale aspoň něco. Tady už se blížíme na konec, to nemá cenu. Pojedeme opačným směrem, pak to teprve zkusím hledat. Ještě tomu dám tak minutku. Proklikat se aspoň na nějakou větší silnici, která ideálně povede z kopce. Poměrně slušný kopec. Dostanu se na nějakou, což o to dostanu, ale láska, jestli mi to pomůže. Tak, dobrý. Musílkova, Košíře a Plzeňská. Plzeňská. Plzeňská je tohle. Přičemž my jsme přijeli směrem, musím koukat na jih, a to je ulice Musílkova. Musílkova. To znamená, že my jsme asi přijeli někde tady odsud. No. Někde jak
jak se jmenovala ta ulice? Jsme začínali. Zpátky ještě. To už teda nestihnu, ale... Karenova. Severozápadním, jihozápadním směrem. Tyjo, nebylo to tak špatný. Nebylo to tak špatný. Jsme byli tady. Že ulici jsem trefil, akorát o 250 metrů vedle. Jo, tady vedla ta železnice, tam jsme přejížděli most. To mě mělo taky napadnout, že podle toho by se to dalo najít. No, nepovažuji to za úplně hrozný výsledek. A tohle vypadá na další... Ne, není to fotosféra, naštěstí. Tak. To vypadá na pokrytí... klasické, ale není to od Google. To znamená, ta kvalita není tak dobrá. Ono se to i chová divně, jo, když se člověk posouvá. No, u tohohle něco luštěte. Praha... Běchovice. Nejsou náhodou Běchovice. Někde tady? Já mám pocit, že Běchovice budou buď to tady, nebo tady. Běchovice tady jsou. Dobrý. Můžu věřit směrovce, jeho západ. By bylo spíš jak tato ulice do Panenek. Je tady autobusová zastávka? Není. To je blbý. Tohle už je klasický pokrytí od Google, super. Jedeme na jihozápad a já teďka opouštím Běchovice? Možná jo. Fakt vypadá, že opouštím Běchovice. Ulice Podnikatelská. No, já se zkusím vrátit. Vydám se tímhle směrem. Třeba tam taky Google za chvíli začne s pokrytím. Že tam to bylo vítá vás obec Běchovice. Teďka jedu přímo na sever. Do Běchovic. To by mě fakt teda zajímalo, kudy tady můžu přijíždět na sever do Běchovic. Už by tady to pokrytí mohlo skončit a mohla by začít zase normální, klasická... Tady to bylo. Tady to bylo. Takže kdybych pokračoval dál, tak opravdu dojedu do těch Běchovic. A já jsem se tady vydal směrem do Xaverova. Ach, tohle byl úlet. To... Ježišmarja. Opakované kolo. A zrovna to, které se mi povedlo. Tak třeba tady někde. Je to tam. No, máme za sebou 24 minut. Ale protože tady bylo to opakování 22038, tak si to dáme ještě jednou. Skóre jsem měl lepší než v prvním kole, tak proč ne?
A doufám, že tady už žádné opakování nebude. Tak. Košíře Praha 5. Už jsme tady jednou měli. Není to náhodou zase ta samá silnice? Fabiánova. Tady je ta Karenova. Fabiánova. Tam asi nebude moc velká. Protože, no, nepůsobí teda zrovna jako velkým dojmem. Vede zhruba směrem na východ a pak se stáčí směrem k severu. Ne. Asi musím zjistit, jak se jmenuje tato ulice, ve které jsem. Na sklonku. Zase jenom nějaká malá. Na sklonku, jasně. Podle té ulice se to jmenuje. Tato stávka. Ale tudy jsem, myslím, nejel. Tohle je jiné. V Březinách? Viděl jsem dobře. V Břízkách. V Cibulkách. Fabiánova, hele. A my jsme se tady... Tady je v Břízkách. To znamená, že my jsme začínali někde tady. Ulice Trojdílná. Trojdílná. My jsme byli někde tady. A tam byla ulice v Stráni, že jo? Když klesneme trošku níž. To ulice, no, názvem sice ne, ale vzhledově to odpovídá. Je to jednosměrka, takže my budeme někde mezi těmi dvěma domy. To by docela sedělo. Jo, 9 metrů, dobrý. Tak. Bez názvu ulice. Břevnov, Praha 6, Hošťálkova. Břevnov. Praha 6. A teda řekněte mi, kde je tady hlavní. A, tady je hlavní, dobrý. Poměrně velký park. Máme po jižní straně. A tady jsme na poměrně významné silnici, podle všeho. A ulice se jmenuje Tomanova. Silnice vede zhruba východním směrem. Břevnov. Je tady někde, myslím. Praha 6. Že tady asi nebudou čísla. Praha 6.
ještě Břevnov. Moment, Břevnov, tak se jmenoval tunel. Součást Blanky. Nebo ne? Ty brďo, teď se nejsem jistý úplně. Nebo ne? Ty jo. To je Davidský tunel, to jo. Ale... Bubeneč... Silnice vede zhruba... Zhruba přesně na východ. Což by odpovídalo té evropské, ale... Břevnov, tady je. Kousíček vedle. A my jsme teda byli v ulici Tomanova. Tomanova. Tak. Zpátky. Jak se jmenovala tahle ulice, po které jsme jeli? Hošťálkova. Hošťálkova. Jsme dojeli asi tady na tu křižovatku z Dvoreckého. Je tady jednosměrka. Ne. Hošťálkova. Ještě kousek dál jsem měl, tady bylo to náměstíčko, ke kterému jsem přijel. Hošťálkovu jsem našel, ale byla poměrně dlouhá, takže půlkilometrová odchylka. Nejdelší čas mi zabralo to hledání, kde je vůbec Břevnov. Aby se to nepletlo, tak si dáme taky jednu okrajovou. Mělo by to být někde u Prahy. Doufejme. A možná někde u dálnice, možná. Podle té posprejované protihlukové stěny. Nebo ne, to je teplovod, nebo parovod, nebo něco takového. Nějaký vod. Něco to vede. Potrubí. Squash fitness. Jsme kousek od železnice, mycí linka Globus, hele, to by se možná dalo najít. Já asi vím, kde jsme. Ještě si dojedu tady na kruháč. Jo, tady je ten kruháč, dobrý. To znamená, že to by mělo být tady. A my jsme teda přijeli asi tady z ulice Zatratí. Že jsme přijeli na tenhle kruháč tady odsud. Přičem přijeli jsme kolem trati, to taky odpovídám. Možná, kdybych našel ten potok, tak by to mohlo něčemu pomoct, ale nemyslím si, že budu schopný ho lokalizovat. Tady jsou nějaké stavby. Ty tam určitě nebudou zanesené. No. Tady se odpojují... Byl tady někde? U té teplárny? Což o to? To by odpovídalo. Ještě předtím, než začnou budovy. Někde tady? Je
Je tady ta polní cesta, která je tady zaznačená. Jestli teda je, tak není moc dobře vidět, upřímně řečeno. Já bych to dal někam sem. Dobrý, 24 metrů, to není tak špatný. Dalo mi to plný počet, to beru. Tak. A jsme někde, to bude možná tady Vltava, si myslím. Jo, typoval jsem to správně, jedeme teda na sever. A Vltavu máme po pravé ruce. Ulice Břežanské údolí neprůjezdná. Hele. Směrem na... Směrem na... Moment. Znamená, že my budeme někde... Tady možná... Od závodu míru, na ten možná koukáme. Ale ještě mi teda řekněte, kde konkrétně jsem, hele, tady se odpojuje nějaká nevýznamná silnička. Vím, že já se bojím, že to tady nebude zaznačená. Jsem si mohl myslet. Jestli jsme teda tady. Já si myslím, že jo, ale... Když se vydám směrem na jih. Jo, tak tady se nám to odděluje. To je ta ulice Žitavského. No. Že někde... Škoda, že tady ten s tím zákazem není. Jsme, moment, tady by měly být nějaké schody nebo propojení nebo něco takového. To schválně projedu, jestli tady něco takového neuvidím. To může být jenom nějaký průles, protože je to úzké. Hele, to je ono. A nebo taky ne. No, mohlo by být. Takže my budeme spíš na sever od toho. Někde tady třeba. Pak je tady ještě tahle ta uloděnice. Což by možná mohlo být. Mohlo být ono, nebo tohle. To ne, tady asi spíš jenom chybí. Mohlo by to být. No. Si typnu, že budeme někde tady. Proti sobě máme dům, to by mohlo být tohle. Škoda, že nepoznám. Hele, tady je mostek a to by mohla být tady ta no, říčka jsem chtěl říct, ale to bude spíš. Dobrý, 17 metrů. To dopadlo líp, než jsem čekal. A jsme na sídlišti. Paráda. To se bude hledat nádherně. Zvlášť pro člověka, který to v Praze nezná. A je to v Zeleném údolí. Kdybys tak náhodou... Kunratice, Praha 4. Vietnamská restaurace. Kunratice. Chce se mi tudy nebo tudy? Asi tudy budu muset. Nebo taky to bylo blbě, to je taky možnost. Kdybych se vydal nahoru, pomůžu si. Tam je slepá, nepomůžu. Kudy ven, prosím.
tady. Nemají parkoviště. Bo respektive parkovací dům. A tady jsme na nějaké významnější silnici. Tak, Praha 4, Kunratice. Takhle na první pohled mi to nic neříká. Ulice pod Krčským lesem neprůjezdná. Nevím, kde je Krčský les. Blížíme opravdu k nějaké důležité křižovatce. Centrum Lhotka. Ty prdio. Nemocnice tamto. Vídeňská, Krč, Praha 4. Praha 4, Krč. A Vídeňská ulice. Vídeňská. Tady. My jsme přijeli odsud. Ježišmarja, kterým směrem my jsme jeli? Jsme jeli z jihu, po Vídeňské. Už jsem úplně zapomněl, ve které čtvrti jsme začínali. Zelené údolí? Hele, to je ono. Jo. Bylo někde tady. Kousek. Dobrý. Uf, tak teda. Dopadlo to nakonec líp, než jsem čekal. To zelené údolí mě zachránilo. Tak. Dobrý. Jo, Kunratice to byly, Kunratice. Dobrý. Takže výsledek 24 338 bodů, zcela výjimečně měly moje bodové zisky vzestupnou tendenci. Vám bych chtěl hrozně moc poděkovat za to, že jste se koukali. Teď koukám, to video má 43 minut. To jsem se nějak jako rozjel, jsem si neuvědomil moc. Jak to bude dlouhé? No, snad vám to nevadilo. Zabili jsme několik much jednou ranou, odbili jsme si na výměsíčí nezvyklou mapu, myslím, že moc často jí hrát nebudu, ale řekněme jako na odškrtnutí, odfajfkování, fajn. Splnili jsme zároveň tradici z posledních týdnů, kdy hrajeme nějaký český kraj, v tomto případě hlavní město Prahu, no a také jsme vyřešili problém s tím, že na kde to sakra je hlavní město Praha rozbité a všechno se losuje v těsné blízkosti náměstí Míru. Takže tyhle ty problémy jsme si mohli jedním šmahem odškrtnout. Vám bych chtěl moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. I na to, které vyjde zítra. Tak se mějte hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.